Ahoj, vítejte v Lpose zkrášlení. Doufám, že se vám naše video bude líbit. Máme tady pět pečopáčků, kteří se u nás dobrovolně nechali zkrášlit. Tak představíme si je. Tohle je naše Lasička. Ahoj. Naše Strnečka. Ahoj. Naše Dalmatínka. Ahoj. Veverka a Žabka. Ahoj. Ahoj. A já se jmenuji Ellen. Tohle jsou naše přípravky, kterými budeme zkrášlovat. 2 voňavky, lesknarty, druhý lesknarty, tenhle je čokoládový a tenhle jahodový. A tady máme malou růžovou rtěnku a taky takovou rtěnku, ale taky růžovou. A další voňavka. Tak, můžeme začít se zkrášlením. Tak, kdo chce být první? No, my to máme dopředu určené, tak pojď, Lasičko. Vylez si tady ke mně. Tak, a já tě zkrášlím tě. Tak, já si pro něco dojdu. Tak. Tady máme náš jahodový lesk. Tady máme náš jahodový lesk a rtěnku. Always. Tak a začneme zkrášlovat. To je naše robotyrecké ruce, které já budu zezadu ovládat. Ovládat ukážu. Tady je budu ovládat. V oušcích, aby se to tam krásně lesklo. Vy to možná v kameře nevidíte, ale lesknou se krásně. Ale ano, jde to trochu vidět. Trošičku máznem. To moc vidět nejde. Tak dále ještě trošičku lesku na čumáček. A to je vše. Kdybyste ji teď ji vidíte jenom v kameře, ale kdybyste ji byli ve skutečnosti, jistě se vám líbí více. Tak. Další. Tam hotový. A další je Strnečka. Tak pojď. Tak. Teď se na tebe přijdu nahoru podívat. Tak já to odnesu, tu rtěnku jenom a vezmu si tady čokoládový lesk a voňavku. Minko, te padá nám to tady. Omlouváme se lidi. Pečopáčci. Tak to nechám zatím. Dobrá. Vezmu si čokoládový lesk, budu to dolů ovládat. Čokoládový lesk. Nevidím to. Wow.
Dále si vezmu obyčejný les. Tak, jedno oko. Tak, naše strnečka je hotová, ještě jí dáme voňavku. To se nám moc nepovedlo. To je naše nová úchvatná srnečka. Tak, jdi si stoupnout za lasičkou. A další je dalmatínka. Tak dalmatínko, protože ty už si jenom na zkrášlení byla, řekni, jak chceš vypadat dneska. Jak chceš vypadat? Nějak tak, jak předtím. Tak něco podobného jako minulé? Ne. Dobrá. Akorát, že s voňavkou. Která? Modrá, růžová? To je jedno. Dobrá. Momentík. Protože ty jsi modelka, tak ty si zasloužíš větší pozornost. Ale my tu kameru musíme nějak nastavit, protože... Takhle jinak. Dáme ji našemu novému kameramanovi. A takhle jí drž. Takhle jí držte, pane, jo? Nic s ní nedělejte, jenom ji takhle držte. Tak. Já jdu zkrašlovat. Dobrá, vezmeme si tenhle ten les. A proto... Tak, tuhle tu voňavku. Chtěla si růžovou, že ano? Ano. Tak třeba ještě tuhle tu rtěnku. A to je všechno. Dobře, dobrá, začneme tímhle leskem na rtíky. No, rtěnkou na rtíky. Ruka. Pan kameraman máte držet takhle. Tak. Pak si vezmeme lesk. Takový to, není to obyčejný lesk. Předáme to druhému kameramanovi. Ten bude asi o něco lepší. Tak. Počkejte, máme to tady špatně. Tak, takhle to mělo vypadat. Vidíte? Tak. Rozetřeme po obličejčku. Teď vem si ještě ten jsme do výběru ale nedávali, ale to nevadí.
uděláme. Tenhle bude možná trošku nepříjemné, ale naše modelka už to. No. Tak. A ještě tlapičky na drápcích. Drápky na tlapičkách. Pardon. Teď jste naprosto uchvatná. Ještě zbývá sfaknout vás s naší voňavkou. Tahle je ještě nepoužitá, snad není v růžové barvě. Voila, jste hotová. Kdyby vás viděli normálně, tak se jim líbíte určitě více, protože kamera přidává aspoň 50 kg nebo 3 kg. U téhle kamery se to neví, ale určitě byste se líbila více. Tak, postavte se k ostatním. Další je veverka. Tak, vy jste tady už po 15. Tak u vás to bude něco uchvatného. Dojdeme si pro experta. Momentík. Dojdu pro experta v zkrášlení. Vydržte tady. Pane expert, ano. Haló, kde jste? Aha, tak ten expert nemůže, tak vy, paní expertko Penny Link. Já jsem tvá expertka a já tě budu zkrášlovat. Dneska budeš opravdu uchvatnější. Tak, dám se do práce. Asi hotová. Donesu ti zrcátko, nebo chceš se nechat překvapit po vysílání? Zrcátko. Dobrá, potom. Tady je vaše zrcátko. Jsem naprosto uchvatná. Lepší, než jsem si kdy v životě myslela. Tak, jdi se postavit k ostatním. Tak nashledanou a moc vám děkuju. A další máme žabičku. Zbytek dotlačím já. Žabičko. Tak. Ty jsi tady poprvé. Nemáš nějaké... A chtěla bys nějaké zkrášlení na přání? No, já bych hnědé stíny. To jsem si vždycky přála. Mít hnědé stíny. Uděláte mi je? Určitě. Vše na přání. Momentík, dojdu si pro hnědé stíny. A taky lesk. Tady jsou hnědé stíny a lesk. Vememe si hnědé stíny. Tak. A počkejte, já tu jdu radši ovládat dole. Aby to moje ruce udělala. Aby to Robovi ruce udělali.
Voní po čokoládě? A teď vám dáme lesk. Dobrá. Jste hotová, Madame Frog? Děkuji. Tak, prosím, aby všichni... Počkejte, ruce, skočte dolů. Teď všichni se vám ukážou, všichni soutěžící. No, ne soutěžící. Modelky a modelové. Jen modelky prostě. A nejlepší dnešní výkon je... Madame Veverka. To jsem ráda. Ukážeme vám její dřívější fotku. Tohle je její dřívější fotka a dnešní. Není tohle naprostý rozdíl. Tak uvidíme se příště. Tak ahoj, ahoj, ahoj.